Atrocious Nouns. Doktora Widzów, jeszcze se napis o počinanci, jo? Takže děkujeme dětem kategorii Kids a cvičitelce Evě Kubalové. Na pátém místě se umístila soutěžící s číslem 1 Eliška Vyhlídalová, aerobik klub Pavlíny Radičové Prostějov. Gratulujeme. Na čtvrtém místě se umístila soutěžící s číslem 20 Adéla Matečná, opět aerobik klub Pavlíny Radičové Prostějov. Na třetím místě se umístila soutěžící s číslem 22 Marcela Nádvorníková, aerobik Soukola Olomouc. Druhé místo si vybojovala soutěžící s číslem 23 Aneška Koblíšková, aerobik Pavlíny Radičové Prostějov. Tak první místo náleží soutěžící číslo 18, které